Já myslím, že už je dneska každému jasné, že stávající neutěšená společenská situace, kdy se propojily politicko-ekonomické kruhy a vysávají na té nejvyšší i nejnižší úrovni veřejný prostor a obyčejné občany, nemá žádné východisko. A tu naději vidím jedině v tom, že opět občané, normální slušní lidé, kteří jsou známí ze svých profesí a z kraje a z místa, kde žijí, jako bezúhoní a slušní lidé, opět vezmou věci veřejné do svých rukou a začnou se starat o nápravu těch věcí. A ta naděje je, myslím, právě v tom, a proto věřím, že tohle přináší hnutí pro kraj, kde ty osobnosti jsou známé a je možné se na ně spolehnout.